komedie nebo tragédie? Tíhnu blíž ke komedii. Já mám ráda, když se lidi smějou. Jaký je tvůj nejvíce adrenalinový zážitek? Na jachtě na rozbouřeném moři. Jaká je tvá oblíbená barva? Asi červená, ale nemám ji na sobě. Bojíš se hadů? Bojím se víc asi pavouků. Kde hledáš inspiraci? Všude. V lese, ve městě, úplně všude. Někdy to tak najednou přijde a někdy to můžu hledat kdekoliv a nenajdu to. Jaký je tvůj oblíbený film? Amélie z Montmartru. Jaké bylo tvé první slovo? Tak to vůbec nevím. Mami? Prosím tě, já bych potřebovala vědět, co bylo moje první slovo. Tak to byla máma. Který předmět si ve škole nejvíce nesnášela? Myslím, že fyzika a chemie. A je to docela vtipný, protože můj brácha je vlastně chemik a vědec. Kočky nebo psy? Pro mě asi psy. A nebo kočkovitý šelmy. To je trošku jiný. Jakou hudbu posloucháš? Šanzony, různý jazz, blues. Byla jsi někdy ostříhaná na krátko? Já do páté třídy měla holou hlavu a měla 3 mm. Paní učitelky si mě pletly s klukama, posílali mě na pánský záchody. Brad Pitt nebo George Clooney? Clooney. Zajímají tě trendy nebo si radši svá? Vždycky preferuju to, co se líbí mně. Koho bys si chtěla zahrát? Krávu. Naivní dívku. Hodnou. Milou. Noční košilka nebo pyžamo? Pyžamo. Je zima hrozná furt. A bez čeho si nedokážeš představit své ráno? Bez kávy. Typu kafé latte. Mám ráda prostě hodně mléka. A bez čeho si nedovedeš představit svoje ráno ty? Zapojte se do ranní výzvy, nahrajte své fotky nebo videa na lenovoteam.cz a vyhrajte stylový smartphone Lenovo S850. Nejlepší z vašich příspěvků potom ukážeme v mixéru. Tak a příště vám ukáže svoje ráno Dominik Nekolný. Ahoj.